Slovácký krůžek hrozen z Velkých Bílovic představuje významnou složku kulturního života. Zájmové sdružení lidí spojených snahou o udržení a rozvíjení lidových tradic ve Velkých Bílovicích vzniklo v roce 1949, což znamená, že v letošním roce slaví již svých 75 let. Ze všech jmen, které jsou se Slováckým krůžkem spojeni, nelze nespomenout pana učitele Jana Vondráčka, zakladatele a prvního primáše cymbalové muziky, a také pana Pavla Bílka, dlouholetého vedoucího souboru a také primáše muziky. V současné době je vedoucím Slováckého krůžku Veronika Kohoutová-Mádlová, která také zorganizovala výroční koncert. Dneska máme koncert k 75. výročí založení vlastně Slováckého krůžku Hrozen. Jsou pozvaná různá tělesa, která přímo i nepřímo souvisí vlastně s činností Slováckého krůžku. A vlastně ten koncert je takový hodně zaměřený i na oblast Hanáckého Slovácka, protože Velké Bílovice patří do Hanáckého Slovácka. Tak jako hostující muziku jsme si mimo jiné přizvali cymbalovou muziku Primáš, která je právě z Boleradic a to je Hanácké Slovácko, takže třeba to jsou takový hosté tady dneska. Jinak jsou to víceméně tady všichni z Bílovic nebo z nejbližšího okolí a zpívají tady, tančí i bývalí členové, současní, vlastně nás tady dneska opravdu hodně. V úvodu programu se představily ty nejmenší naděje folkloru Velkých Bílovic. Hrozínek, tak to jsou děti z mateřské školky, které na pódiu překvapily svou odvážností. Hrozínek vystřídal Bílovčánek, ve kterém tančí a zpívají děti z prvního stupně základní školy. Předvedli pásmo Formaní jedů a Na jarmarku. Všem těmto dětem se obětavě věnují Kateřina Florianová a Hana Sečkařová. Současný slovácký krůžek se velmi omladil. Vedoucí krůžku Veronika Kohoutová-Mádlová stanečníky nacvičila hned dvě pásma, velmi i fyzicky náročných, se zajímavými prvky a také s vtipem. Jsou tady současní členové krůžku, což momentálně se vlastně omladilo věkově, protože dřív to bývali spíše 15+, teďka už je to, dá se říct, druhý stupeň základní školy, ale já věřím, že když odrostou, tak tam zůstanou. Současní tanečníci mají pásmo z cepy, takový jako hravý pásmo, kde jsou s nimi i právě někteří i starší tanečníci, dá se říct, že jsou na pódiu matky se svými dětmi. A potom to druhé číslo jsou hanácko-slovácké, skočné, vojenské, taková vojenská tematika. Jsem poskládala právě pro kluky takovou vojenskou tematiku. Muziko, sedíš a vyjatelu? Sedíš a vyjatelu, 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 všetci čas. Pak jsou tady bývalí tanečníci a to je vlastně věková kategorie, dejme tomu, mezi 30 a 45 lety, takže ten výkon bude možná tomu odpovídat, ale snažili jsme se několik měsíců, jsme to nacvičovali. Máme tam dvě čísla, jedno z nich bude právě ze Slovenska, tady kousek za hranicema, vlastně město Trenčín, tak vlastně číslo tam odtud. No, bude to zajímavý, protože v našem věku už je to takový poměrně náročnější tanec na udýchání a podobně. A pak tam máme ještě tanec, který se jmenuje Hrstečka, ale ona se dřív tancovávala jen ve třech párech, my to máme dneska v 9 párech. Je to až závěrečné číslo a je to takový prostě vrchol toho vystoupení, myslím, že to tam tak hezky zapadá. A zvládli to na jedničku s hvězdičkou, klobouk dolů před tanečním i fyzickým výkonem, za který si bývalí tanečníci Hroznu vysloužili velké ovace obecenstva. Co byste si do budoucna pro slovácký krůžek Hrozen přála? Přála bych si, aby ty děti pokračovaly a zase se z toho stal i dospělý soubor, aby to bavilo prostě všechny generace, že prostě ten folklor opravdu není mrtvý,
ale že to není jenom právě o těch hodech, že prostě se dá tancovat spoustu tanců, naučit se zpívat spoustu písniček a byla bych ráda, aby to ty děti bavilo, aby furt neseděli jenom někde s mobilama a takový, ale aby prostě fakt měli a pěstovali tu lásku k tomu kroji a ať ten soubor a vlastně všechny soubory, co fungují v České republice, aby prostě měli členy, aby mohli pokračovat dál, protože tady ty naše tradice jsou přece jenom opravdu krásný a staví za to, aby jsme si je předávali dál.